Dneska ukážu, jak osedlat westernovýho koně. Stůj. Dáme dečku směrem shiftem dolů. Stůj. Vezmeme sedlo. Přetočíme se ho hruškou dopředu. Dáme ho tak, aby měl tu dečku nad kohoutkem, aby se mu neodřel. Potom všechno tohle schodíme na druhou stranu. Tady zůstanou jenom dva, podbřišník a nátok. Tady je stůj, náprstník, ten se mu dá takhle na břicho. Takhle směrem, tak aby mu to šlo takhle. Stůj. Z druhé strany to taky zapneme stejně. A teď vezmeme tenhle druhý pás a provlíkneme ho. No, záleží na tom, jak je ten kůň tlustý. I to dáváme na druhou. Nech toho houši. Na houšku. Uděláme si to takhle a potom to obrátíme tak, aby ta kůže byla k sobě a provlíkneme to ještě jednou. A musí to být pod sebou. Stůj. Houši, zubni. Máme to takhle pod sebe. My to většinou dáváme na ten předposlední, protože na poslední už to tam nedáme. Fuj. Stůj. Kdybys nebyl tak tlustý. Stůj. Asi budu muset vystřihnout. Tohle vystřihnem, tohle. Je fakt hodně tlustý. Tak to jsme líbili. Je tady, už by to mělo být na tom správném. Nevím, uvidím, jak se mi bude přetáčet sadlo. Dobrý? Všechno je super.